Zdravím vás, kamarádi. Já se jmenuji Marek Chlíbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace, což jsou dovednosti, které budeme možná brzo všichni potřebovat. V dnešním videu bych se chtěl věnovat třem tématům, krátce, které už jste viděli v popisku toho videa. To téma je tři největší zabijáci v českém lese. V první chvíli musím říct, že je to taková jakoby velká nadsázka. Chtěl jsem to pojmenovat tři nebezpečí v českém lese z mého pohledu, ale prostě ti zabijáci to v tom názvu zní trošičku líp. A jde tam o to, že často ty vaše otázky, které ke mně směřujete v těch zprávách, tak jsou takový, čeho se v lese nejvíc bojíš, nebo co je v českém lese takový nejnebezpečnější, nebo při nějakým dlouhodobějším přežití ve středoevropských podmínkách, na co si dát největší pozor. A já jsem teda o tím dlouho přemýšlel, a samozřejmě těch rizik a nebezpečí je spousta, ale jako některý jsou prostě víc reální, některý méně reální, záleží, kde člověk chce prostě přežívat nebo kde se skrývá, jak dlouho v té přírodě žije. Vybral jsem teda tři věci, na které bych chtěl upozornit a záleží už na vás, jestli prostě se spolu shodneme, že to nebezpečí je nebo není. První nebezpečí, který považuji za sice vysoce rizikový, ale dal jsem ho na třetí místo, jako z těch třech nejméně nebezpečný, je takzvaná tasemnice liščí. Jde o to, že lišky mají takového parazita, lišky a psovitý šelmy, i pes to může dostat, který je poměrně hodně nebezpečný i pro člověka. Asi znáte obyčejnou tasemnici, která žije ve střevě, která je taková spíš nepříjemná záležitost, člověka vyloženě neohrožuje na životě nebo tak. A ta tasemnice liščí je trošičku něco jiného. A pokud ji člověk dostane do těla, pokud se ní nakazí, tak ta úmrtnost je poměrně vysoká. Jako může tam nastat spousta komplikací a ta úmrtnost na tu tasemnici může být poměrně vysoká. Já jsem si k tomu vlastně našel takový článek. Než bych vám to laicky vysvětloval, tak já vám prostě přečtu, co to vlastně ta tasemnice liščí je. Echinokok, tasemnice liščí. Echinokok je parazit způsobující velice vzácné a vážné onemocnění echinokokózu. Její výskyt je relativně vzácný, nicméně se s ním může každý lékař několikrát za život setkat. Příčiny. Echinokok patří do skupiny tasemnic. Česky se mu říká měchožil zhoubný nebo také tasemnice liščí. Typicky napadá šelmy psovité, jako je liška a pes. Člověk je mezihostitel a liška je hostitel. Měchožil zhoubný proto, jako malá červovitá tasemnice žije ve střevě lišky či jiné psovité šelmy. Se zvířecí stolicí odchází vajíčka, která se mohou dostat na rostliny, lesní plody, jako například borůvky. Sní je člověk a v něm se z vajíček vyklubou larvy. Vzhledem k tomu, že člověk je u měchožila pouhý mezihostitel, nežije u něj měchožil ve střevě, ale přes střevní stěnu se dostane do našeho těla, kde se pokusí zapouzdřit a vytvořit takzvanou echinokokovou cystu. Tato cysta je rostoucí několik centimetrů veliký opouzdřený útvar, který je plný zárodků echinokoka. Projevy jsou různé a závisí na tom, kde cysta vznikne. Klasicky se jedná o projevy poškození orgánu, v němž cysta vznikla a v němž roste. Časté jsou echinokokové cysty jater, kdy může vzniknout bolest v pravém podžebří spojená se zvětšením jater a žloutenka z narušení jaterních funkcí. Velmi nebezpečný je vznik echinokokové cysty v mozku. Postižen může být nicméně prakticky jakýkoliv orgán nebo tkáň. Pokud by se cysta protrhla, její obsah se vylije do našeho organismu a prakticky okamžitě nás usmrtí. Je to důsledkem anafylaktického šoku, což je prudká alergická reakce na náhlé vniknutí obrovského množství cizorodých částic do těla. Diagnostika. Cystu lze objevit při ultrazvukovém vyšetření nebo při použití jiných zobracovacích metod, CT, magnetická rezonance. U velké jaterní cysty by mohlo jít vyhmatat zvětšená játra při pohmatovém vyšetření břicha. Přítomnost parazita v těle lze zjistit i sérologicky ze vzorku krve. Prevence. Prevencí by bylo nejíst lesní plody
ale to se zdá vzhledem k nízkému riziku echinokokózy příliš drastické. Omytí lesních plodů před konzumací ve vodě by už za zvážení stálo. Léčba. Cystu je nutné co nejrychleji chirurgicky odstranit. Není to ovšem žádná legrace. Pokud by se při operaci obsah cysty nesčastnou náhodou vylil, dojde k anafylaktickému šoku a smrti. A i pokud by člověk přežil, tak hrozí, že z cysty uvolněné malé echinokoky začnou vytvářet další cysty v různých orgánech. Proto je nutné prasknutí cysty včas zabránit. Kromě chirurgického zákroku se člověku dlouhodobě podává i některá z protiparazitálních látek, jako je například i sloučenina bemenzdazol. Tolik ten článek. Jak už v něm bylo zmíněno, tak to riziko onemocnění nebo nakažení tím parazitem tou liští tasemnicí je poměrně vzácný. Což bohužel platí pouze pro občasné návštěvníky lesa, ti co houbaře, ti co občas chodí. Lišky jsou nakaženy tímhle parazitem v rozmezí, jak jsem to zjišťoval, mezi 3% až 30%. Záleží na lokalitě, myšleno v Evropě. Míň těch nakažených lišek bude třeba u nás, víc jich bude v Rumunsku, je to různý. Ale já jsem to zařadil jako velký nebezpečí pro lidi mýho typu nebo vašeho typu, kteří jsme třeba v lese týdny až měsíce z roku, anebo prostě plánujeme třeba nějaký dlouhodobý přežití v lese. Pokud se budeme živit houbama, budeme se živit borůvkama, budeme vdechovat prostě vzduch, kde taky můžou být zvířeny ty vajíčka, tak to nebezpečí nakažení tou liští tasemnicí relativně pak už hodně stoupá. A ty následky bez léčby, která je v lese samozřejmě nedostupná, tak jsou poměrně fatální. Takže proto to říkám jakoby jedno z velkých nebezpečí. Vy, kdo třeba sloužíte u aktivních záloh, nebo prostě jste vojáci a chodíte na nějaký kurzy přežití, nebo na nějaký vyvedení, nebo tak, tak víte, že kolikrát už ta armáda vlastně vám dává příkaz, že nesmíte konzumovat lesní plody, třeba borůvky nebo maliny. A je to právě z tohohle toho důvodu, že ta armáda nechce riskovat, aby se nějaký ten voják nakazil tou liští tasemnicí. Nejde o to, že by to riziko bylo až tak veliký toho nakažení, ale jde tam o to, že pokud by se někdo z těch vojáků nakazil a následně vymáhal po té armádě jakoby po státu nějaké odškodnění, tak to může jít až do milionových částek, protože skutečně ta cysta vám to buď vás zabije, pokud není včas diagnostikovaná, tak ten organismus poškodí poměrně značně a může to víc až nějaké invaliditě. Na každé nebezpečí existuje obrana a já si myslím, že pokud chodíte často do lesa a konzumujete třeba borůvky nebo tak, hodně zvažte to omývání prostě vodou a nebo teplnou úpravu. Jo? Jako i z těch borůvek se dá prostě uvařit nějaký džem prostě v ešusu nebo v kotlíku nebo tak. A je to taková ochrana, než jenom si natrát prostě borůvky a strkat si je do pusy. Skutečně třeba ty nízké plody, jako jsou ty borůvky, je tam už velký riziko, že to bude kontaminovaný nějakýma těma vykalama té lišky. A to riziko je poměrně malý v současné době, ale pokud by došlo k nějaké válce, tak už třeba za pár let nebo po nějakém kolapsu civilizace, ty lišky budou přemnožený, budou se stýkat s nějakýma zdivočelýma psama, budou si to nemoc značně předávat, nebudou psi odčervovaní, nebudou prostě žádný antiparazitika, nebudou se lišky odstřelovat a ta nemoc úplně dramaticky vzroste a za pár let, prostě když budete trvale žít v lese a používat ty plody, tak je už dost velký riziko, že tu liští tasemnici dostanete a umřete na ní, protože nebude na ní léčba. Takže na to si dávejte pozor. Je to spíš taková hrozba do budoucna. Na druhé místo, co si myslím, že člověk může dojít zranění, samozřejmě pojmenoval jsem to jako zabijáci, ale jde spíš o ty zranění. Tak na druhé místo bych dal obyčejné větvičky. Hlavně třeba ve smrkovém lese nebo tak. My když chodíme ty kurzy nebo to, tak člověk nemusí jít ani do nějaké džungle nebo prostě do nějakých hodně opuštěných lesů, ale
možná to znáte, že když se chcete pohybovat skutečně jakoby nějakou divočelejší přírodou, tak můžete jít i do obyčejného lesa, který máte za městem nebo tak. A když se pohybujete v noci, kdy na tu cestu špatně vidíte a ještě máte vlastně takovou tu povinnost, nebo si to tak stížíte, že nesmíte chodit po cestách ani po zvířecích stezkách, ale máte třeba, jste si dali úkol, že cestu můžete maximálně překročit kolmo a jinak musíte jít skutečně nepoškozenou přírodou, tak ten pohyb už je daleko těžší. A zvlášť třeba v jehličnatých lesích, a když jdete nějakým mlázím nebo tak, tak prostě ty větvičky jsou skoro všude. Různý pahilky nebo tak. A vy je prostě neuvidíte a je tam velký riziko poranění oka. Člověk se za miliony let, prostě když byl nějací ti naši společní předci opičí nebo tak, tak prostě se vyvinul tak, aby vlastně, když se prodírá tím lesem, tak aby ty větvičky ho nezranily fatálně, aby ho prostě třeba škrábly, nebo tak, když nedává pozor, ale máme nějaký nadočnicový oblouky, máme nějaký nos, nějaký prostě tvar té lebky, nebo tak a to oko, je tam poměrně dobře schovaný, že když se prostě člověk dostane do kontaktu s větvičkou, tak automaticky jakoby uhne a vlastně to oko není většinou zasažený, jo? Jako když prostě ta větvička, když ji třeba v noci nevidím nebo tak. Bohužel to riziko značně stoupá, když jde člověk ve skupině. Pokud máte zkušenost s nočníma přesunama a jdete prostě v řadě nebo tak, tak prostě znáte třeba takový ty míň cvičený lidi, někdo jde před vama a je tam prostě větvička a on ju jakoby razí, že vlastně ju napruží a potom jak projde, tak ju pustí a nebo jenom se prodírá vlastně, jak jde tím tělem, tak ta větvička se napruží a vy, když jdete dost blízko za ním, tak vlastně vás švihne přes obličej. A jednak poškrábání obličeje, nebo tak, to je spíš sranda, ale prostě za ten svůj nějaký relativně ještě krátký život, tak už jsem zažil moc úrazů oka, že dojde k nějakému poškrábání a skutečně pak třeba do toho oka přijde zánět a je poškozená ta rohovka a když přijdete o oko, tak už je to dost špatná věc. Nebudu to prostě asi okecávat, vy, kdo do lesa nechodíte jenom třeba na houby a přes den, tak se vám to nebude zdát nějaký moc extra nebezpečný, ale vy, kdo chodíte noční přesuny a nějaký přepady a chodíte mlázím, tak asi víte, o čem mluvím. A na tohle bych moc doporučil. Tyjo, co se děje? Jediná spolehlivá ochrana proti tomu, a skutečně je to hodně důležitá věc, jsou brýle. Brýle jako ochranný faktor těch očí jsou v přírodě a v lese strašně nedoceněný. Ať už prostě sluneční brýle, ty teda zase jako samozřejmě stmavujou vám jako výhled, takže vám omezují vidění, nebo tyhle ty brýle nějaký domlhý a střelecký vlastně, a nebo i obyčejný brýle s čirýma sklama, které jsou jakoby nejlepší do té tmy, na ten noční pohyb. A my vůbec zatím nedokážeme docenit, jak moc je to účinný vlastně na ochranu těch očí. A když prostě si to budete brát, když si to prostě budete brát v noci do lesa a dostanete i nějakou pořádnou pecku to větvičko nebo tak, tak ty oči vlastně jsou chráněny, budete mít obličej doškrábaný nebo tak. Říkám asi jakoby lidem, kteří moc jakoby do té přírody nepřijdou a nedělají nějaký zrychlený přesuny, nedej bože zrychlený přesun prostě v noci, kdy fakt třeba jako letíte tím lesem a jenom tak vnímáte jakoby ty kmeny a běžíte nějakým prostě průsekem a vnímáte toho člověka před sebou jenom skrz nějaký tygří oči, nějakou prostě nálepku nebo tak, tak strašně často člověk prostě tou větvičkou dostane to. A já nechci říct, že by to bylo třeba 10krát za noc nebo jednou za noc. Ono stačí jednou měsíčně a když to děláte prostě pravidelně, tak třeba představte si, že se vám to stane jednou za čas a vy si řeknete, to nemá cenu ty brýle nosit, ale prostě třeba za 3 roky nebo za 5 let najednou o to oko jako přijdete, že fakt
jste v blbé chvíli na blbém místě a o tu větvičku se píchnete. To já osobně považuji za obrovský riziko v tom lese, kdy se prostě pohybujeme při nějaké snížené viditelnosti prostě v noci nebo tak. A chránit si oči je to velice nedoceněný a je to velice prostě nedoceněný a myslím si, že to má obrovský smysl. Moc vás prosím, vy, co máte jako praktické zkušenosti třeba i z Airsoftu nebo tak z nějakých nočních akcí, moc bych vás k tomuhle prosil, ať se mi vyjádříte, jako jestli prostě to považujete jako by smysluplný nebo si myslíte, že je to hloupost. Já si myslím, že to má obrovský význam naučit se třeba na tu noc chodit s čirejma brýlema a ty oči si prostě chránit. Pokud jdete skutečně, nejdete nějakou cestou nebo tak, jdete skutečně lesem, procházíte mlázím a tak. A to je asi zhruba všechno k těm brýlím. A první místo, úplně brutálně, nejvíc, co získává jako největší zabijáci a tady se dá skutečně říct, že jde skutečně o život, tak si myslím, že jsou myslivci. V té české přírodě je každých 500 metrů nebo každý prostě kilometr je několik posedů. A hlavně za snížené viditelnosti, někdy nad ránem, za svítání nebo za soumraku, ti myslivci prostě tam sedávají a číhají na nějakou zvěř, mají u sebe vysoce výkonnou zbraň. A teď nechci těm myslivcům sát do svědomí. Vím, že spousta z vás jste myslivci, co se na mě díváte, a teď prostě ve vás prostě vře krev a nějaký to ego nebo tak. Čest vám všem, kteří prostě dáváte pozor a třikrát si rozmyslíte, než někam vystřelíte, než na něco namíříte a nepoužíváte alkohol a tak, ale uznejte sami, že je mezi váma i spousta naprostých dobytků, kteří jsou masaři a chodí prostě střílet, aby si vystřelili, aby prostě zasáhli a úplně tak nedávají pozor na to, neberou ohled na to, že tam může být nějaký prostě člověk, který se maskuje, který prostě jde tím mlázím nebo tak. A zažil jsem i myslivce, kteří prostě u toho konzumují alkohol, když jsou prostě samotní, protože kdo by je zkontroloval. Vím, že na různých těch honech nebo tak, tak tam už policisti jakoby jezdí a dávají jim dýchnout, ale takhle sám člověk, když sedí nebo to. Říkám to z důvodu, ne abych urážel myslivce, ale skutečně už jsem zažil i sám několik případů, kdy jsem jakoby šel a byl na té kazatelně na tom posedu prostě myslivec a volal na mě, co tady blbneš, já už na tebe mířím nebo tak. A dokonce jsem měl i případ, kdy došlo jakoby ke konfrontaci, já to nechci moc jako rozmazávat, ale pohádali jsme se s myslivcem, on potom jakoby slezl, myslel si, že má nějaký prostě morální právo, já jsem si to nějak nenechal líbit a trošičku jsme si jako hodně začali nadávat, on už potom měl strach. A skutečně tu zbraň na mě namířil a jako došlo k tomu, že já jsem mu jakoby vzal, trošičku jsme se o tu pušku tahali a došlo k tomu, že nechci úplně přesně říkat, jak to jako dopadlo, ale prostě vytáhl jsem mu z té zbraně jakoby náboje, hodil jsem mu je na zem a řekl, uráželi jsme se a řekl jsem mu, že tu zbraň bude mít prostě, já nevím, 100 metrů tam, že mu ji opřu o strom, až odejdu. Bál jsem se hodně, ten člověk se taky bál hodně. A skutečně na mě tu pušku jako zvedl, jo? Což si mi připadá jako ne úplně správný. Já tady nikomu nechci sahat do svědomí, byla to i moje chyba, protože skutečně asi jsem v tom člověku zbudil nějaký pocit, že by mohl být ohrožený. Jo? Prostě nenechal jsem si líbit nějaký urážky a taky jsem jako naznačil, že se ho jako nebojím a že by on mohl dojít nějakého úrazu, ale prostě byla tam mezi náma tam zbraň. Jo? A proto to říkám, počítejte s těma myslivcema, že pokud chodíte jakoby v lese a s maskáčema a ne úplně po cestách nebo tak a ještě v takovýmhle sporným období ty svítání a ty soumraky, kdy není úplně moc jako dobře vidět, takže vždycky počítejte s tím, že může někde sedět člověk nějaký starší se silnou puškou, který tam přijde prostě si ze svého pohledu naprosto legálně zastřelit nějaký zvíře a může si vás splíst, jo, jako. A vidím to jako úplně největší problém v té české přírodě. Není to vůbec ani vina těch myslivců nebo tak, ale buďme my zodpovědní, kteří chodíme do toho lesa.
předpokládat tam ty myslivce. Já jsem v mnoha jiných videích i jako říkal, že než se utábořím nebo tak, tak je dobrý obejít nějaký kruh a zjistit, kde jsou kolem vás posedy nebo tak, protože třeba ten posed může být večer prázdnej a ráno tam může prostě přijet myslivec, který si chce něco zastřelit a vy, když tam budete někde vstávat z nějakého porostu nebo spíte v nějakém obilí nebo tak, tak on může mít pocit, že jste nějaký divoký prase. Teď jsou ty prasata zrovna v tuto chvíli, když točím video, tak jsou přemnožený. Dokonce myslivci v některých oblastech dostávají peníze za to, když je zastřelijou, protože je prasečí mor. A ten člověk si vás úplně obyčejně může splíst. A to není o tom, že samozřejmě on má povinnost střílet jenom na cíl, který identifikuje naprosto 100%, ale jsme lidi, jsme omylní lidi a musíte počítat s tím, že ten myslivec po vás může vystřelit. Takže toto je naprosto první místo, úplná špička v toho, čeho já se bojím v lese. Nevím, jestli mám začínat ještě o další věci. Mělo to být 3 největší zabijáci, které jsem řekl, ale ještě jsem dlouho zvažoval, jestli toho měchožíla nezaměním za alkohol. Že jestli místo toho měchožíla neřeknu, že největší zabiják je alkohol. To není ohrožení přímo v lese, ale ten se zase jakoby, ten se mísí s tím, jak tam chodí lidi. Spousta jakoby dnešních hlavně mužů a chlapů, kteří tam jako chodí do nějaké partě, tak sebou ten alkohol mají. Je to taková prostě pohodička a jako pivko a tak to není zřejmě problém. Horší je, když se prostě někde na nějakým trampu nebo tak skutečně už přivedou do nějakého alkoholového opojení. A jednak samozřejmě stoupá nějaký riziko úrazu a tak, ale o tom nechci mluvit. Já jak natáčím ty videa, tak mi píšete spoustu vlastně nějakých dotazů, ale i jakoby nějakých vašich příběhů nebo tak. A já bych chtěl jenom tak zmínit jenom takovou, bych chtěl vypíchnout takovou jednu věc. Je spousta děvčat, který rádi chodí, děvčat a žen, který rádi chodí do lesa i třeba sami, jo? Nebo ve dvojice, nebo 4-5 děvčat, nebo prostě říkám jenom fakt 2 holky a chcou jít tábořit do lesa, taky vezmou si maskáče, vezmou si prostě to. A docela je dost případů, kdy prostě natrefí na nějaký kluky nebo tak a teďka prostě chlapi, když potkají v lese ženy, tak jsou z nich najednou takový velcí donchuáni a chcou se kamarádit a chcou prostě flirtovat a chcou se dvořit a když vyjou, že tam někde u rybníka prostě táboří o holky, které se nám opalovali prostě nahy přes den a kluci je pozorovali nebo chlapi, tak pojďte, zkusíme večer tam za nima půjdeme a bude prdel a vezmeme pití a uděláme si z nich srandu a to. A docela, nechci říct dost, jako ale za sezónu tak 2-3 děvčata mi prostě napíšou nějaký takový nepříjemný příběh, který mají, že prostě řešili nějaký konflikt nebo nějaký střet s nějakýma přiopilýma chlapama, kteří prostě za něma přilezli a jsou nějací bodří a chcou flirtovat a chcou je chytat kolem ramen a já nevím co všecko. A když prostě ty děvčata potom dají jako najevo, že jim to není příjemný a že chcou být prostě sami, tak ti muži se cítí uražení a zhrzení. A skutečně může dojít až k nějakým nadávkám, což ještě jako není tak hrozný, a může dojít až k nějakému sexuálnímu obtěžování a napadání. Jo? A nechci tady strašit nějakým znásilňováním nebo tak, ale i tohle se stává a ty děvčata jsou pak z toho třeba traumatizovaný celý život a i v těch našich jakoby českých lesích se to běžně relativně stává, že prostě ty holky chodí do lesa, pak k ním přilezou nějací budáci, kteří tam prostě se opijou s pivama, pak se chcou půl noci tam někde jako s nima válet, vykládat jim nějaký hlouposti, myslíjoucí, ať si nejsou frajeři. A ty děvčata jim třeba, nebo jedna holka prostě, jo, je tam sama a teď je tam s nějakýma 4 cizíma klukama a mají už pak na ní nějaký oplzlý prostě narážky a ta holka mi pak píše, že to prostě pro ní byla úplně nejhorší noc, že se prostě bála celou noc a že už radši do lesa v životě sama chodit nebude, jo. Je to takový, píšu to jako takový povzdech nebo takový postřeh, že prostě spíš pro nás chlapi, jo, že vlastně já třeba nepiju, já takovýhle problémy nemám, ale zkuste se vžít jakoby i do pozice toho děvčete, jo? Že prostě je třeba holka, vy potkáte v lese, ona tam leží na dece třeba nahulatá a opaluje se, jo? A ona tam prostě není pro vás, aby jako vám ukázala, jak je krásná a jak vy jste
není to nějaká výzva k tomu, abyste se jí dvořili a prostě měli na ní nějaké narážky. A to, ona tam prostě si chce zažít tu přírodu a chce se opálit a chce tam být sama a nějak pomeditovat a jako užít si přírodu. A jako když je tam sama, tak většinou ty hezký ženy nemají problém jít tam sehnat si nějaký svoje prostě kamarády nebo partnery a jít do lesa. Ta žena tam většinou, když je tam sama, tak je tam sama, protože tam sama být chce. Jo? Tak buďte trošku taky soudní a rozumní a nemusíte se hned každé jakoby ženské vtírat a když už a ona vás prostě odmítne, tak to vzít jako chlap, tak říct sorry, měj se, užij si to, otočím se a jdu, jo, a nemusím do ní mít nějaký, nedej bože, nějaký oplzlý urážky, anebo nedej bože, se ju snaží nějak strestat a vyděsit, jo, jako prostě je to věčná škoda, taková ženská už pak třeba do lesa už sama jako nejde, jo, a jako to, tak to je asi všechno, co jsem chtěl říct k tomu alkoholu. Alkohol je, je to zábavný prvek, uvolňuje emoce, ale dávejte si pozor, ať neuvolňuje i to špatný, co je ve vás. Jo? A to je všecko. Napište mi pod video, co pro vás je takový největší strašák nebo největší takový riziko, který vycítíte, když jste v lese, nebo přičem jste se nejčastěji zranili, nebo tak, jo, jako ať to doplníme tady tohleto. Já jsem řekl ty tři věci, které považuji za rizikový z pohledu člověka, který je v lese dlouhodobě, který by tam měl třeba přežívat a který nechodí moc třeba po cestách, dává si nějakou takový předsevzetí, že bude co nejméně využívat ty cesty, bude se snažit chodit skrytě, někde mlází a tak, a bude se snažit živit z přírody, jo, takže budu se těšit na vaše zážitky, na vaše rady a na vaše připomínky a to je zase všechno. Mějte se a ať se daří.